Milí přátelé, přeji vám krásný den. Máme tady další cvičení, jarní opakování v 6. třídě. Je to co? Je to násobení desetinných čísel. Máme počítat z paměti, protože tam nejsou nějaký víceciferný čísla, že? Takže jak se takovéhle příklady počítají? Základní pravidlo může být takové, že vynásobíme, jako kdyby tam nebyly ty desetinné čárky, a pak se oddělí tolik desetinných míst, kolik tam dohromady máme v těch číslech. Takže třeba tady, v tom prvním, násobíme jakoby jenom šestku s devítkou, jako kdyby tam nebylo to 0,6. Takže kolik je 6x9? 6x9 je 54. A protože tady máme jedno desetinné místo, oddělíme jedno desetinné místo, je to 5,4 desetiny. Jdeme dál. Další příklad, násobíme si jenom osmičku s trojkou, jako kdyby tam nebyla ta desetinná místa. 8x3 je 24, máme ale jedno a druhé místo, oddělíme jedno druhé, čili musíme tady čárku a tady nulu, žádná celá 24 setin. Tady 7x5, 7x5 je 35, celkem kolik míst? 1, 2, 3, 1, 2, musíme si pomoct nulou, 3 a ještě nula tady. 1, 2, 3, žádná celá 35 tisícin. Tady máme bez čárky vlastně 600 a tady máme osmičku. Tak kolik je 600 krát 8? No to by bylo 6 krát 8, 48 a dvě nuly, ale my tady máme jedno desetinné místo, tak musíme jedno místo oddělit. Čili potom bychom klidně napsali jenom číslo 480 už bez čárek. Jo? Takže tady by byl ideální výsledek jenom 480. Jinak takovéhle příklady, kde máme tady hodně nul, to je nějaký násobek, že desítky, stovky a tak dále, tady zase máme nějaká desetinná místa, my to můžeme trošku zkombinovat a my si můžeme říct 600 krát 0,8, já si tady půjčím jako kdyby desítku, to znamená tady tu desítku si půjčím a vynásobím si tohle číslo. Čili pak mi tady zbyde jenom 60 krát a 0,8 krát 10 posunu čárku o jedno místo. 60 krát 8 je 480. Takže někdy to taky můžeme dělat tak, že si vlastně sebereme nějaké nuly, ale posuneme si desetinnou čárku. Tak poslední příklad. Tady nám to tolik nepomůže, tady kdybychom si sebrali jednu nulu a posunuli čárku, tak tam bude 0,4, to si stejně nezbavíme čárky, takže klidně vynásobíme 4 krát 70, kolik je 4 krát 70, no to je 28 a 0, ale máme tady dvě desetinná místa, takže oddělíme 1, 2 a bude to 2,8, což můžeme napsat stručněji, 2,80 můžeme jako 2,8. Jednodušeji, když tady tu nulu už nepotřebujeme. Tady u toho posledního si právě můžeme tu stovku jakoby půjčit, vynásobit stovkou tohle, bude tam pětka a mělo by to být jenom 9 x 5 45, jinak, když to budeme dělat jako na začátku, tak 900 násobíme pětkou. Kolik je 900 x 5? No 9 x 5 je 45, no a dvě nuly jsou dvě nuly. Ale my tady máme ta dvě desetinná místa, takže zpátky musíme dvě místa oddělit a máme právě těch 45. Takže potom tady jsou ideální tyhle ty zápisy bez zbytečných nul, i když tohle taky není špatně. Tak, k tomhle videjku stačí, mějte se moc krásně, ať se vám daří a nashledanou někdy příště.